Berserk je hra na Mega Drive. Jsem zvědavý, jak se to bude lišit od té arkádové verze. Ohala. Padá to nějak barevně. Tohle už ne teda, no. Dobře. A je to nějaký tlustý. Asi to má menší rozlišení. To je blbost. Ono se mi to jenom zdá. Tak uvidíme. Verze 1.0, no. No je to nějaký tlustší. Počkat, já nehraju. Mně to nefunguje. Ježíš, to je Mega Drive, ale ne. To mám nastavený na ovladač. A já ten ovladač tady nemám. Config. Jak to tady vypnu. Jenže pak to zase budu chtít, že jo. Sakra. Komplikace. No tak config, tady musím dát config. Tady někde. To je blbost. Controllers, aha. Třítlačítkovej. Nebo myš, nebo šestitlačítkovej. A že by tady byla klávesnice. No tamhle, už to vidím. Port 2 klávesnice. Tak já dám i port 1. Klávesnice. Nadefinovat. Nahoru, dolů, doleva, doprava, tlačítko 1. To bude asi tohle. Tlačítko P, tlačítko C. Start. X, jo, což je. X, Y, Z. Mod. Dobrý, tak uvidíme. Tak jsem si to krásně rozšteloval teďka. No, a jdu na to. No, dobrý, ono se střílí oběma tlačítkama. Tak oni jsou blbí, tyhle ty začátečnický. Tyhle ty první vůbec nestřílejí. Můžou do sebe nabourat, takže zhebnou. A ještě myslím, že bourali i do zdí někdy. Ale to myslím, že tak blbí zase nejsou. Tak, tamhle už je čas a já musím jít pryč. Nebo mě dostane. Teď už budou střílet. To jsou červený. První střela, hned mě to ohrožuje. No, no tak, dobrý. To byla amatérská chyba. Taky musím... Co je? No, musím využívat toho, že já střílím z pravý ruky. No. Jsem mohl jít doleva? Tam byl východ, ne? Nebo nemohl? Zkusím. No, můžu. Takže když já chci na někoho střílet, tak musím počítat s tím. Třeba takhle ho netrefím, protože střílím vpravo, že jo? Tak, teďka. Ježíš, už jde čas. Tak jde čas. Já jsem se zabil vozeď. Jsem myslel, že mi to vyjde, no. Člověk nesmí dotknout. Cože? To je snad těžší než na automatech, tohleto. No ale to byla jenom taková ukázka, abych se seznámil s tím, jak se to hraje. No ono to asi bude těžší, protože ono je to celý nějaký větší. Takže je tady méně místa na manévrování. No, všichni pohebali. Pojď, chci za vás bonus. Dělej, pohni trošku. Tak. Kam jdeš ty? A tady ještě záviselo aspoň na tom automatu. Kterýma dveřma jsem šel někam? Protože když jsem šel jinam, tak to tam vypadalo jinak. Ale teď to tady nemůžu rozvádět, tady ty teorie. To tam vypadalo. Ale on už je to díl, co jsem to hrál, takže já to úplně přesně nevím. Ale vím, že se dalo dojít do nějakých stejných levelů. Respektive se stávalo, že jsem se dostal do nějakého blbýho levelu. A když jsem potom chodil jinýma dveřma, tak jsem se mu vyhnul. Ale tady se všichni nabourají do sebe. On ho zastřelil do zad. To je blbec. Tak, no a já teďka tady můžu utíct třeba dolů. Tamhle ty dva už nestihnu zabít, to přijde čas.
Nebo, no, nestihnu. No, takže já radši jdu pryč, protože to by bylo po mně. On si jde klidně přes zdi, je mu to jedno. Tak tady už jsou modrý, už jsou rychlejší. A nevypadá to, že by byly zase tak moc. Ježíš, jak to, že jde tak rychle? Teďka to nestihnu kvůli němu. No, on mě zastřelí. Ten čas je nějaký zlej tady. Teďka můžu utíct doleva. Teď já asi zdrhnu, protože tady jsou všude kolem mě, to se nedá přece. Teď už mi tady zavřeli dveře. Bílý, tak ty byly na automatu hodně zlý. Tady koukám, že jsou jako nějaký normální. Tak spíš to pohebalo. Já uteču nahoru, už to tady nebudu vybíjet všechno. No, dobrý. No, ale docela, jak střílejí ty šikmý střely? Je to taky rychlejší? Já, nejhorší je, když se nemůžu rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. Tak pak takhle dopadnu. No. A teď můžu utíct. Doleva. Zelený. No, jich tady málo a já mám právě zbraň ve špatné ruce teďka. Tady už leze další. Už je tady čas, ale ne, on nenaběhne do toho, do zdi. No, tak teďka zkusím doleva asi. Jsem se ještě nehnul, tak to je taky dobrá taktika. Nalákal ho tak, aby jenom vystrčil hlavu a on jak střílí, tak střílí do zdi, ale hlavu má vystrčenou a tomu odpálím. Tohle se nedá, ne. Dejte. Přehánějte trošku. Ty dole bych mohl zabít, ale já jdu radši rychle. Proč? Ale oni se zabili sami. Jsou hodný, když spolupracují takhle. No, tak tady to bude asi nadspáno. Nebude. Fialový. To nemusím, hle. Dělej rychle, vylej se rychle. Tak, a pryč. Tady je volná cesta, takhle se mi to líbí. Tady byl jenom poslední chudák. Tak ho zabiju. Tak. Dokonce na automatech jsem si dělal i mapu. Kdy, kam mám jít, do jakýho levelu, ne takhle trapně. Nebo do jakýho východu. A v jakým východu musím třeba hned po objevení vystřelit nahoru. Protože tam bude nepřítel, aby mě nesejmul. Takovouhle komplikovanou věc jsem dělal. No ale stejně mi to bylo platný. Jako mělo to nějaký lepší výsledky trošku, ale že bych nahrál nějaký rekordy, to ne. Žlutý. Takový... Tak to byla opravdu rychlá střela, teda to jsem teda nečekal ani. 5600. Kolik já tady mám nahráno? Jsem to totiž někdy hrál. No, abych byl na prvním. 3200 tam mám nahráno. Zajímavé. No, ale přijde mi to teda mnohem těžší než na tom automatu. Tady není místo, tady je ta postava a všechno je tak strašně velký. Že někam uhnout je hrozný problém. A ještě jsem nevyzkoušel prostřelit si krk. Tyhle ty první nestřílej, tak tady to nevyzkouším, ale... To až potom, když tak. No, teď se objevím metr od nich a mám tady něco řešit, jo. Oni jsou teda... Tyhle ještě nestřílej. To vypadá, že mají stejnou barvu jako minule, ne? Moc jim to nevěřím teda, ale radši je zabiju a jdu pryč. Teď bych to střihnul třeba doleva. Jo, jich tam míň. A počkat, když já je nebudu zabíjet a nikdo neumře, budou tam hned další. Jako těžší, nebo je musím vymlátit.
Do prčic, to jsem přesně věděl, že udělá, jenže tady na tom metru, to je právě to nejtěžší na tom, že oni když se přiblížej, oni nemusí nic dělat, jdou jenom blíž, a sakra no. A čím jsou blíž, tím je to těžší a těžší, nebo nebezpečnější, protože už se nedá tolik utíkat a vyhejbat. A pryč. Taky jdu pryč. Zkusím honem rychle utíct někam. Jenže já už mám nula životů. Co? Jenom tři. Já musím asi vystřílet, protože teďka tam zbyl poslední, toho to možná vynechá a budou tam jinobarevný. Nebudou. Ale když je nezabiju, tak oni tady budou furt tyhle. Se mi nezdá. Musí být těžší a těžší. I když je nezabiju. Už si tady mohu bagrovat body na těch začátečnických, že jo? No, jsou tady bílí. Čekaj, já mám 840. 890, takže 50 bodů dává bílej. Ne, čas jde. Já ho trefil přímo do tý... No, a teď jsem v háji. Teď jsem úplně v háji. Totálně, když mi skočí čas na hlavu. Ještě střílej do časa. No. Tak teďka zase 5600 jsem nahrál nejvíc. To ještě překonám. Teďka jsem jenom běhal na dálku. Samozřejmě jsem nikam nedoběh. Teď ještě si nejsem jistý, jestli mě zabíjí ten výbuch. By snad neměl. Vystrč tu ke dlubnu. Tak. A jdu pryč. Už bych nestihl zakroužit a zabít ho. Co to je za blbej level tohleto? Tyhle ty teda taky ještě nestřílej. Ježiši, čase. Tyhle už ale rozhodně střílej. Aha. Šikmo. Tak pojď, teď už nebudeš střílet šikmo. Já tě takhle hezky spifnu do zobáku, tak. Ježiš. Ne, tam nemůžu, protože oni by do mě stříleli. Právě že šikmo. Se zabili radši. Viděli, že nemají šanci. Tady doleva nebo doprava? Asi doprava, tam je volná cesta skoro. Oni budou střílet šikmo. Tenhle taky. Tady se objeví ale čas, sakra, už je tady. Tak já jdu pryč rychle. Na všechno se vykašlu radši. Počkat, já jsem si nenaladil kameru. To je základní problém, můžu to pauznout? Můžu. Musím se posunout. Tak, teď je to ono. Tyhle tady musím vymlátit. A zdrhnout. No tohle bych mohl ještě zastřelit tady takhle. Tak to bylo těsný. Ne, šikmo ne. No a to je přesně ten problém, to je problém. Ono zastřelil za mě, tak to je dobrý, no a je to v čudu. Když jsou tam ještě dva, tak je šance, že oni se nějak pozabijí nebo se dotknou sami sebe, ale když už je tam jenom jeden a je blízko, tak to je zlý. Počkat, já jdu pryč. Tady by se objevil čas hned a šel by po mně, to ne. Jsem tam byl moc dlouho. Střílí dvě kulky už. Taky novinka. Tady těch bílejch asi. A radši pryč. Že by potom spawnu po mně nestříleli tolik.
si vždycky myslím, že jak se objevím a jsou hned vedle mě, že mě hned zabijou a ještě se to nějak moc neděje, ku podivu. Že by s tím někdo počítal. Na automatu se mi zdálo, že s tím nikdo nepočítal. Tyhle chodí už dost rychle. Ale bude bonusek, bonus 50, no, nic moc. Ajaj. No, zase mě nezastřelili. Ale že by s tím někdo počítal a naprogramoval to tak, to se mi nechce věřit. Bonus 70. Jo, tady se zvyšoval, myslím, že ten bonus, anebo ne. No už nevím opravdu. Ale myslím, že něco takového tam bylo. No, že když jsem vždycky všechny vymlátil, tak jsem dostal větší bonus. A potom jsem je zase všechny vymlátil, tak ještě větší bonus. Fialový. Proč jsou tak chytrý a nezabijou se o ten kraj? Na automatu se občas zabili, no, teď to tam nestihnu ho zabít jednoho takového osamoceného, ten tam byl na ráně krásně. No, teď jsem nedostal bonus. No, teď mě hrnul zabije, no, protože to střílím úplně mimo. 3940, to ještě nepřekonám. Protože zhrnul, no, někdo zabil za mě. To nebylo chytrý, to nebylo chytrý. Já jsem měl utíkat pryč. Tady je hrozně málo času. Je to těžší hra? Ne, musím se překonat. 5600, to byl první pokus, když jsem vůbec nevěděl, co se děje. Jo, tak teď už víme, že výbuch nás taky zabíjí. Dobře. A půjdu třeba sem, co bych nešel. Sakra, já jsem čekal. V jakém jsem levelu? Už jsem ve třetím. Jsem čekal, že tam dvakrát budou ty nestřílecí. Ale jelikož jsem je asi hodně vystřílel všechny teda, tak už pak v dalším levelu vůbec nejsou. A kdybych je nevystřílel všechny, tak v dalším levelu by furt byly ještě asi. Radši zdrhnu. Proč mají takový vyblítý barvy? No jasně, to je jak v Limionádovým Joeovi. Tady budeme střílet proti sobě a sestřelovat si kulky. No a já musím rychle zdrhat, protože tady nemám nikde pořádný východ. Ale počkat, mohu jich dostat bonus. Nevím, jestli tohle je úplně bezpečná taktika. Dobrý, 110. 1400 bodů, to není moc. No, to byla možná nějaká náhoda, že jsem nahrál tolik. Střílím vedle. Střel mu dozad, tak se mi to líbí. Tady radši počkám. To jsem asi dělat neměl. Já to nestihnu. Tak to bylo těsný. Zabitej, nalákám do střely. No tohle je taky problém, když se stane. Střílej rychle a já ho neustřílim. On se vždycky našteluje tak, aby ta střela letěla do té jeho střely. No a pak mám smůlu. Rychle pryč. Dva tisíce, no, furt málo. Nech toho. Tak, asi rychle pryč. Ale ještě než půjdu rychle pryč, tak zabiju tohohle, protože on tam stihne dolíst. Tak a teďka pryč. Mohl být bonus, kdyby tam nebylo takový zákoutí a kdyby ten čas aspoň chodil ne přes zdi.
spravedlivě, aby to bylo stejný, aby to šlo. No, tohle už asi jen tak hezky, já jsem to ještě vymanévroval. Ale rychle zdrhnu, už je tady, ne, dobře, tak já ho ještě zabiju. Tenhle je bezbraný, protože má taky zbraň v pravý ruce. A oni by se mohli srazit. A budu mít bonus. Ten blbec ho zastřelil místo, já jsem ušel do rány, no, já jsem ho tam nalákal, aby střílel. Co měl nalákat jenom, aby šel. Vy se tady sraste, tak. Tohle už nestihnu asi. Tady z té strany je to blbý, on vytáhne z té ruky, nevytáhne. Z té ruky střílí právě. Lepší je z druhé strany, když z té nestřílí. Zase ještě furt zelený, jo. No, tak šikmá střela, ještě taková rychlá. ...3800, já se nepřekonám. Zastřelte se. Tak, tak. Pěkně, tak se mi to líbí. A teďka já už musím zdrhat. Už se začínám bát, že tady bude čas. Tak jsem netrefil. Dobrý. Bonus 100. Rychle. Tohle je moc velký prostranství, ale jich tady málo. Nevím, že by to mohlo jít. Jak to, že on nešel dolů, on se tam bojí. Utíct? Kolik mám? Málo. 4, 6, ježišmarja. Tenhle je nebezpečný tady. No, trefil jsem ho, no, ale... Ještě mi nabírají body. 4800, já se ani nepřekonám snad. To není pravda. Ale na začátku jsem ztratil úplně trapně život. Takže to musím napravit. Tak, ještě bych měl zjistit, jak je to s těma bonusama. Každý je za 50. A myslel, že jenom ty komplikovanější, jak jsem se vám zabil o ten výbuch. Není za 50? Jo, to byl nějaký bonus, tak mi to rozhodilo. Takže každý jedno, jaký je zapadá, jsem si nemyslel. Tak ještě nestřílej. Bonus 8D. Tak už se tady hezky pozabíjejte. Naražte do sebe všichni, tak a vy dva taky. Tak je to. Zase bonus 80, jak to, že nevíc? No chci víc. Ty výbuchy mi žerou střely. No tamhle ten by mohl krásně nabourat do zdi. Tohle není dobrý takhle. Tak, bonus 100, to už je lepší. No, tohle bude, jo, ono zabil, tak dobrý. Mě zachránilo. Vy se sražte. Tak. Ježíš, on je tam zazděný, já ho nemůžu zabít. Co to má být? Jo, ale počkat, oni šli zabít tím časem, když se tam nalákal čas, tak on je taky zabil. Jestli to půjde i tak. Jde to, he? Bonus 90. Co tady s těma? Dobrý. Taky dobrý, tohle bych ještě mohl sejmout. Se měl jít horem. Ne, tak takhle ze spoda, to bude taky lepší. Tak, bonus 80. Co to je? To asi nebude podle dílky, ale možná podle toho, jak rychle je dokážu zabít. Au. To bylo rychlý. Teďka můžu utíct doleva. Já se tady zastřílim, zničím, nechám zničit, co jde. A rychle zdrhnu. Tyhle dva ještě. Tak a pryč.
Všichni, tady už je jich málo. Vy dva dole, zničte se, tak. Tam už neprokličkuju tak daleko, no jasně, čas je tady. Musím zdrhat. No je velký prostor. Budu muset jít sem, protože za chvíli čas půjde ze spoda. Proč byste nenabourali, sakra, do sebe? No, jdu pryč. Já jsem zdrhnul ještě, než se objevil čas. Ale to je vlastně asi jedno, žádný body nedostanu. Fialový. Sraste se, tak všechny tři, to bylo pěkná srážka. No, tamhle ten poslední tam chudák zůstane. No, kdybych měl víc času, tak si pro něj zajdu, no, ale nejde to. Další fialový. On se potom musí dělat to, že vystřelím proti němu. On je ale mezi tím srovnaný na stejnou úroveň jako já, takže mi to se střelí. Takže já musím vystřelit a rychle uhnout, aby se nesrovnal na stejnou úroveň. Jak to, že se zabil ten dole? Nevím, co se tam s ním stalo, ale byl tam sám a zabil se. A nebo ho zastřelil ten nahoře šikmo? Asi jo. Teda nevidím, že by bourali do zdí. Vy jste dobrý, co s váma mám dělat? Čas ho zabil. A tohle taky zabije. Bonus 30, no co to je? To jako protože jsem zabil 3, tak mám bonus 30. Jaký možná odpovídalo? Teď nevím, kolik jsem jich zabil. A žádný bonus nemám, když jsem je nezabil všechny. Ale tyhle už jsou víc žlutý. Co to bylo za zvuk? Nevím, co to bylo. Jestli jsem nedostal život náhodou. No tak to už si dělá srandu ten čas. Ten okamžitě přilítne. Se ani nestihnu rozkoukat. Bych možná neutek ani... Jau. Kdyby tam nikdo nebyl. V nějakým složitějším levelu. Hele, 5500, já se překonám. Nebo už jsem se překonal. Nebo kolik jsem měl? 5600? Pozabíjejte se, ať to mám bez práce, prosím vás. Tak, zastřel ho. Jo, to je... Rychlost, ta šikmá střela. Tohle bych nemohl zabít, on má ruku vpravo. To by vyčouhnul tou rukou nejdřív, to je blbý. 5900, jsem překonaný. Já mám pomalejší střely než oni, 6000. Teďka budu moc utíct do dveří, takže jsem na to připravený. Radši zdrhám. Tyhle by sice šli lehce zabít, ale... No, tak tohle bude horší. A nebude. Čas. Takže pryč. Zase bílý. No, to je přesně ono. Musím vystřelit a uhnout. Ježišmarja, čas. Zase jsem nestihl zabít pomalu ani prvního a už tady byl čas. No, dobrý, 6320. A nic, jo. Žádný zápis. Ne, jenom high score. No tady to by bylo všechno. Tady totiž... Já nevím teda, kam až se to dá dohrát, protože oni jsou pořád rychlejší a... A pak už asi rychlejší nejsou, no. Žádný konec to asi mít nebude. No takže, já jsem nevyzkoušel průstřel krku, no. To bych ještě měl zkusit, ale to nevím, jestli se mi to povede, to je těžký. No, tyhle ty musím počkat, hele, jednoho zabiju, druhýho, třetího, beru jako, že jsem ho zabil, ale čtvrtýho, a tohle zabije čas. A měl bych dostat teda bonus 50, jo, když jich 50 zhebne. Jsem zvědavý. Bonus 50, no jo. Tak, tady
potřebuji nějakou oběť. Ty tady zdržuješ, tebe potřebuji zabít, tak a ty vystřel. Au! Bylo špatně, potřebuji, aby trefil přímo krk. Toto je blbej level, potřebuji na dálku, ne na výšku. Ne na šířku, ale na výšku. Teda... Na šířku potřebuji, aby šli. Ha, prostřel mi krk. A zase. Au, když mi to nevyšlo. No, tak tady... Tady by nic neprostřelí, ale tady by mohl. A tam je šikmej nahoře. To není dobrý, toho zabiju. Tak ukaž. A to bylo. Se špatně mířilo, no, když bylo tak blízko. No, takže to by byl Berserk, ale vypadá to jako dobrá konverze z hracího automatu, ale přesto horší. A vodost, ale. Jinak jako vypadá to podobně. Má to i všechny tyhle to prostřelování krků, což nemají všechny verze. Má to, že ty začátečnický nestřílej, ty bonusy. Ten čas je... No jako je taky stejný jako na tom automatu. Takže vypadá to stejně, ty prvky jednotlivý tam jsou. Ale je to horší hra. A to ze dvou důvodů. Za prvý, když tady vidím ten čas. Tak ten čas se tam objevuje strašně rychle, mám. Aspoň mně to tak přijde, že kor v některých levelech se tam objeví teď na konci, jak jsem to naposled pořádně hrál, tak já jsem sotva zabil prvního nepřítele a už tam byl ten čas. Takže tohle jako předělaný to vypadá dobře, ale tím pádem, že je to za prvý takhle zrychlený, nebo ten čas prostě, že tam přichází rychle, tak to je blbý. A druhá věc je to, že je ta grafika taková větší. Asi díky tomu rozlišení, i když mohli by to udělat menší, asi nevím, no. Nějakým způsobem možná by to bylo ošklivější, ale hratelnější. A tím, jak je to všechno větší a tlustší, tak je tam strašně málo místa. A tím pádem je to o to těžší. Ale jinak tu hratelnost to má, no. Takže akorát, že je to těžší, kvůli tomu, že je to tam méně místa, no. Což je škoda, no. Protože... No ani demo sem nedají pořádný. Protože ono to sice vypadá jako úplná blbost, tato hra. Ale ona je docela promakaná. Když neuměli udělat, nebo neměli prostředky na to udělat pořádnou grafiku. Tak na tom Mega Drive by to šlo, ale na tom automatu v té době asi by to nešlo. Tak aspoň vymakali tu hratelnost, že to má nějaký smysl. Ono to vypadá jako, že to furt dokola, ale úplně není. Oni se pořád vylepšujou. A pořád tam člověk musí řešit jiné věci. Třeba když už zjistí, že musí být mimo ten úhel těch šikmých střel, které jsou ještě nejrychlejší. A čím oni nesmím si je nechat přijít tělu, protože pak už nemám kam uhnout, když oni vystřelejí, když jsou blízko. Takže i když jsem šikmo od nich, v tom slepém úhlu, v takovým tom ještě slepějším, kde mě netrefí z žádné strany, tak stejně nejsem v bezpečí, protože on pomalinku leze ke mně a jak už je blízko u mě, tak už se mě dotkne nebo mě trefí, že už je moc blízko. No, takže hratelnost jako to má zachovanou, no, akorát, že, jak říkám, tím, jak je to celý větší a tlustší, tak je to mnohem těžší. Takže to by byl Berserk na Mega Driveu. Já to vypínám a půjdu vylosovat hru na příště. Tam musím zapnout tohleto, narovnat si kameru. Tady ho odstraním. A ještě bych se mohl zahrát jednou mimo video na... No tak jsme na rekord, abych byl první. Když už jsem se to teďka naučil trošku. Tak tady přičteme Martinovi 30 posílením platformy. Protože si objednával hru na přání, takže tady mu to připisuju.
odečtu zároveň jedno posílení. Tak, díky za podporu. A můžu losovat. Tak, takže co pak to bude za platformu? PlayStation, skoro to byl zase NES. Takže bude to něco z PlayStationa tentokrát, kde pak to máme. Dáme si to, sem si to nedáme. No to asi chvíli trvá. Je to tam, tak to ještě chvíli bude trvat a je to tam a teďka to bude hra, kterou budu hrát z PlayStationu a schválně, jestli ji budu znát. Nebudu. Army Man Green Rogue. Tak to mi vůbec nic neříká, bude to něco z vojenskýho asi, takže se tam bude střílet. A kdyby ne, nebo kdyby to byla nějaká divnost, tak náhradník číslo 1 bude Gundam Battle Assault 2. To Gundam, to mi něco říká, ale jinak vůbec nevím. Takže nevím, jestli mi to něco říká kvůli tomu, že to byla první verze nebo druhý díl této hry, anebo úplně jiná hra. To bylo, tak se to jmenovalo asi víc her. Takže to nevím. A druhý náhradník? X-Men Mutant Academy 2. X-Men. A na PlayStationu. No, to asi nebude moc dobrá hra. To bude zase podle toho filmu. Ještě druhý díl, ale... No, každopádně je to náhradník číslo 2, takže na toho určitě nedojde. Protože ta první hra bude určitě hratelná. A jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, jako to udělal tady. Sakra, to tam nevidím. Musím se to tady zvětšit, moment. Jo. Tady Martin. Teď naposled. Objednal si hru na přání. Zároveň dostal teda dalších 30 posílení platformy. No a to můžete udělat i vy. Získat tady odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností speciální. A posílit zároveň tu platformu dle vašeho výběru. Případně si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a já příště budu hrát na PlayStationu Army Man Green Rogue. Zelený barety. Asi. Takže opravdu nějaká vojenská věc. A to bude určitě asi 3D. No na PlayStationu spali všechno do 3D. Když to tam spali násilím, tak to potom nedopadalo dobře. Jako třeba Contra. Tak doufám, že tohle nebude ten případ. Protože když ta hra vznikla už jako 3D, protože už to tak chtěli, tak to je ten lepší případ. Než když to bylo původně 2D a pak to předělali do 3Dčka, jenom proto, aby, protože zrovna to bylo modernější. No takže nějaká vojenská akce. Doufám, že tam bude pořádně hodně výbuchů a pořádně se tam bude něco ničit. Takže jsem na to zvědavý. A doufám, že bude narvaný CDčko nějakýma filmama nebo něčím takovým, nebo animacema. Takže příště Army Man.